Tak jdeme na to. Tak začínej. Začnu. Tak ještě takhle, abys to měla. Mami! No to jsem zvědavá tedy. To jsi mi dala. No tak se ukaž. A teď mi napadá, kdo to přeleje, tak bude nějaký úkol. Ne, ježiši. Tedy. Ne, přesně. Ježíš, já se bojím, že to už přeleju. Zpomalený film. Ty kráso. Ty kráso, ale je to na hraně. To už je takhle. Už tam je pěkný oblouk. Tak výzva. Ale fakt trošičku. No jo, no. No, tak si prohrála. Takže co teď, když jsem prohrála, jo? To nevím, napadá ti něco?